taky tam, to je všechno na jednom. Ops! No to když jsme jeli minule naposled, tak to jsme transili a narazil hlavu do zpěku. To mají děti nosit helmu. No a tohle je jak nějaký rakete, když si sem takhle, když se, si sem takhle lehne třeba. Máš jak nějaký rakete, no tak. Zemědělce, který pak tuhle cestu používají, že dají ty debilové s těma čípama, to tak vždycky rozjezdí.